Ahoj, dneska vás zdravím s rychlým receptem. Na balkoně i na zahradě jsem měla zbytky předloňského kadeřávku, který pořád obrážel a vytvářel takové růžice. Takže jsem kadeřávek sesbírala spolu s toskánskou kapustou a dneska budu dělat kadeřávkovo-cuketové placičky, protože mi zbyla i cuketa. Takže to smíchám dohromady. Tady mám teď připravený kadeřávek, který jsem léhoučce povařila a chystám se ho nakrájet. Kadeřávek mám nakrájený, tady vedle v misce už mám nachystanou a nastrouhanou cuketu, trošku toho kadeřávku, česnek, cibulku a přidám ještě trošku pepře, majoránky a soli. A budu vytvářet, a samozřejmě vajíčko nesmím zapomenout, a budu vytvářet placičky. Pokud by byla hmota hodně řídká, tak přidávám ještě kukuřičnou strouhanku na zahuštění a také v té strouhance obaluju potom placičky. Pro zjednodušení můžete kadeřávek také namlét v mlýnku na maso. Mně se dneska nechtěl vyndávat, takže to krájím vlastně na drobno, úplně najemno. Tak, aby nebyly moc velké kusy a aby se dobře ty karbanátky nebo ty placičky potom pekly, případně smažily. Tak, hmotu máme hotovou, včetně vajíčka a kukuřičné mouky nebo strouhanky na zahuštění. A pokud bychom neměli kukuřičnou strouhanku na obalování, tak si můžete snadno pomoci tím, že rozdrtíte lupinky, takže cornflaky na drobno, na jemno, nebo to dáte na chviličku do nějakého mixéru a můžete takto v této směsi obalovat, takže buď mouka kukuřičná s cornflakama nebo kukuřičná strouhanka. A půjdeme dělat placičky. Tak máme předpřipravené placičky, dělala jsem je normálně jenom rukama, a tady už mám nachystané dvě na obalení. Použila jsem tedy cornflaky ve směsi s kukuřičnou moukou. Cornflaky nejlépe bez cukru, které se dají koupit třeba v nějaké bezobalové prodejně. A takto předpřipravené placičky můžete dát buď na pečící papír, trošičku vymazaný olejem nebo sádlem a do trouby péct. Nebo můžete osmažit na sádle nebo na oleji, případně si takovéto předpřipravené placičky můžete dát zamrazit a použít jindy. Já budu dneska asi smažit, tak s výsledkem se potom pochlubím. Mějte se moc hezky, ahoj!